Strana 45, trojúhelníková nerovnost. Tu jsem pochopil na úvodním videu, kde mi to bylo vysvětleno za pomocí těchto těch prkének. A nyní se dívám na další žlutý rámeček. No a tady to vypadá, že je to víc matematicky. Tak, opět video a pěkně podrobně. Takže trojúhelníková nerovnost. Aby bylo možné trojúhelník narýsovat, musí platit Trojúhelníková nerovnost. Trojúhelníková nerovnost. Trojúhelník, vrcholy ABC. Součet délek libovolných dvou stran trojuhelníků musí být větší než délka jeho třetí strany. Takže teďka tady máme pojmenované strany. Součet strany A mh, plus strana B musí být větší než strana C. Takže jsme to tady porovnali, no to je jasné. Krásně, jako ta prkénka se to složilo v trojuhelní. Ale libovolných dvou stran, takže to musíme vyzkoušet na všech dvojících stran. A plus C musí být větší než B. Tak, takhle. No, zase se nám krásně složí. Trojúhelník, ale máme tady ještě třetí kombinaci. B strana B plus strana C musí být větší než strana A. Čili součet délek libovolných dvou stran musí být větší než délka jeho třetí strany. Musí to platit pro všechny kombinace v tom trojuhelníku. A co pak si ukážeme tady? No, B plus C je menší než A. Jak to asi vypadá, když to, je, když to neplatí? Takže strana B měří 2 cm, strana C měří také 2 cm, nebo by mohla měřit, no a je to méně než strana A 6 cm. No tak tohle to by se ten trojuhelník asi neměl nechat No, protože součet je menší, ten musí být větší. Jo, nedosáhnou ty strany na sebe. Čili vidíte, musí platit, že je ten součet dvou stran větší než ta strana třetí. Trojúhelník nelze se strojit, pokud je to takhle. Zjednodušená pomůcka. Pokud je součet délek dvou nejkratších stran trojuhelníku větší než délka třetí strany, trojuhelník lze sestrojit. Takže o čem je ta pomůcka? Když si ten trojuhelník prohlédnete, najdete dvě nejkratší strany. Sečtěte, sečtete a je to více než ta strana třetí, tak už dál počítat nemusíte, protože v tu chvíli víte, že trojuhelník lze sestrojit. Takže jsme si podrobně vysvětlili trojuhelníkovou nerovnost.